Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes si budeme povídat něco o německém prémiovém sedmičkovém středním tanku s omezeným matchmakingem. Všechny tyhle ty informace jsou do úvodu docela zajímavé, řekneme si proč, ale ještě předtím chci poděkovat mému podporovateli, divákovi, hráči Murda Král za to, že mi pořídil stroj, který si budeme recenzovat. No a ten stroj se nazývá Panther/M10. Jedná se tedy o sedmičkový střední tank a nezbláznil jsem se, je to skutečně německý prémiový střední tank. I když na něm vidíte ty znaky typické pro americké stroje, tak ve skutečnosti se jedná o skutečně německý stroj. Ono je to tak, že nějak Němci za druhé světové války, nějaké konci války předělali nějaké tanky na tanky, které mají vypadat jako americké, aby nějak zmátli nepřítele a prováděli nějaké operace v týlu nepřítele. No nicméně, pojďme se vrátit k tomu tanku jako takovému, takže i když Američan a vidíte, že i budete mít hvězdy na děle, pokud budete ten tank vlastnit, tak stejně budete jezdit s německou posádkou, což konec konců vidíte vlevo nahoře. No a co tenhle ten stroj má nebo nemá? Nejprve si pojďme říci, kolik vás přijde pořízení tohohle stroje. 555 korun, máte to takhle hezky poskládáno zpětek. No a tenhle ten stroj, pokud si pořídíte, tak bude v bude do jisté míry unikátní. Je to v tom, že, nebo ta jeho unikátnost je v tom, že na tom sedmém týru zkrátka mezi těmi středními tanky, ale obecně vůbec těch prémiáků na tom sedmém týru je docela málo, ale těch středních tanků na sedmém týru je ultra málo. Zkrátka pak Panthera M10, až budu ho srovnávat, což v těch recenzích svých dělám, tak moc nebude s čím ho porovnávat mezi tedy prémiovými stroji. Takže pokud chcete expit posádku a možná i vydělávat na sedmém týru s něčím, tak budete, a měl by to být střední tank, nebo respektive posádka do středního tanku, tak nebudete mít moc po čem šáhnout a to ještě se bavíme jenom o německé posádce. No nicméně, máme tady Panthera M10. Co může nabídnout? Podíváme se nejprve na dělo. Máte 75 mm dělo, což je škoda. Já jsem si říkal, mít tenhle tank 8,80 z Tigra, jej, to by byla úplně jiná jízda. 75, průbojnost, už tady vás to zastaví, 150 mm v základu, to není dobré. Jako není to nejhorší, je to takový ten průměr, i když spíš takový horší průměr na tom sedmém týru mezi středními tanky. No a 194 mm penetrace z Goldy, jako je tam velký skok, jo? To si nebudeme nic nalhávat, 44 mm navíc je opravdu velký skok a je to znát, že ten stroj takovou penetraci jak si potřebuje. K tomu ale je potřeba poznamenat jedna důležitá věc, už jsem to naznačil na začátku, a totiž, že Panther M10 je premiák s omezeným matchmakingem. Nepotkáte tedy, co by sedmička, žádnou devítku. Pouze osmičky, takhle, nalejme si čistého vína, vy už si těšíte, kdy budete potkávat, co by sedmička, ty šestky a pětky. Tak tam vás musím zklamat, matchmaking funguje tak, jak funguje, takže v lepším případě budete jezdit půl na půl se šestkami a sedmičkami, v polovině případů budete ale spíše jezdit klasika půl na půl s osmičkami. Ten matchmaking sice omezený je, ale dost ten tank trpí v tom, že prostě potkáváte ty osmičky ve hojném počtu, tak bych to řekl, a málo kdy se dostanete do situace, kdy jste skutečně na topu. Protože když vy jste na topu, tak se projevují těch pár málo kladných stránek tohohle stroje, ke kterým se dostaneme, teď jsem to trošičku zaspoileroval, ale to prostě, o tom se nedá lhát jinak. Nebo o tom se nedá hovořit jinak. A lhát by byl nesmysl. Takže 194 na goldu. 135 pak tvoří alfa poškození. No a jako 135 loupnete nějaké osmičce, prostě ji poškrábete lak, takže nejenom, že penetrace ze základní municí nic moc, ale ještě navíc ta alfa je prostě malá. Přesnost 0,32, ano, dá se s tím souhlasit, jako to dělo je přesné, německé, ano. Čas zaměření 23 sekundy, no tady bych zase nesouhlasil, myslím si, že odpovídá čas tak 2,5 sekundy. A hlavně musíte opravdu to dotáhnout. Musíte dotahovat ty střely, jinak vám to poletí úplně někam k mámě do skleníku. Celkově se musíte připravit na to, že když budete střílet s tou základní municí, krásně budete vydělávat. Musím to prozradit už takhle na začátku. Jako 109 kreditů stojí jeden náboj, takže paráda. Jenže pojďme se podívat na to, kolik stojí APCR nebo goldová munice tady. 2800 kreditů a dáte za 135 poškození. V případě, že trefíte, v případě, že probijete. Což proti obludám na 8. týru, vemte si, že tam potkáváte ty krasavce jako VK1001P Mauerbracher, máte tam KV4 a takhle bych mohl pokračovat. Rozhodně to jsou cíle, které si nesmíte vybírat. No a stojí vás to 2800, takže ouha. Dobrá, dělo bychom nějak tak měli probráno, ještě si pojďme říci, že máte minus 8 stupňů sklopení děla, což je fajn. To jako považuji za absolutně bezproblémové. No ale co je horší, tak je rychlost rotace věže. Máte přes nějakých 41 stupňů, jako žádná hitparáda, no, to si nebudeme nic nalhávat. Jinak doba přebíjení s nějakým tím standardním vybavením 3,3 sekundy. No, takže taky můžete zhodnotit, jako je to málo, moc. Je fakt, že poškození za minutu Panther/M10 nemá vůbec zlé. To je pravda. To je pravda, samozřejmě nejste nějaký komet nebo nějaké takovéhle úplné ultrarychlopalky, ale patříte k té, řekněme, lepší, nebo k té třetině pomyslné, nejlepší třetině těch středních tanků na 7. týru, pokud jde o poškození za minutu. Takže to je něco, kde můžu dát palec nahoru a opravdu, když máte ten cíl, nějaký měkký ideálně, abyste mohli střílet jenom APčka a nevšímá si vás, tak rozdáváte a rozdáváte solidně. Nebo i proti nějakým scoutům, jako určitě si můžete dovolit na ně vyjet. No a tak se říkáte, no tak jako to dělo, tak nebudu střílet gold, no ale jak říkám, máte problém s tím, že musíte si vybírat hodně ty cíle. Pancíř. No, vidíte ty hodnoty 85 ze předu, na korbě 100 na věži, ze strany už prostě 50-45 mm, o ničem. Takže nějaké sidescrapy neskoušejte moc, i když tady jsou nějaké úhly, ale ano, jako nedělal bych to. A pak ze předu Panther/M10 je typický příklad stroje, který, když hrajete to různě třeba na věž, jste v hulldownu, říkáte si aspoň něco bych mohl odrazit, nikdy neodrazíte. Zatímco když jedete a čučíte na nepřítele prostě tak, jak vás Bůh stvořil, prostě úplně na něj koukáte, může střílet kamkoliv si vybere, tak ejhle, Panther/M10 cinká. Samozřejmě, že ne vždy, absolutně ne. Nemějte tenhle ten dojem, pokud jste nabili toho dojmu, určitě vás toho chci zbavit. Ale řekněme v takové jako situaci, kdy to naprosto nečekáte, tak najednou ten stroj cinkne. Jednou, dvakrát, jo? To zase není to žádný maus. Ale spíše se vám stane ta druhá věc, že prostě si říkáte, no tak proti té 5 bych mohl přece jenom něco cinknout. No ne. Je to fakt záhada, jak ten stroj prostě ten svůj pancíř, malý pancíř používá, ale budete si někdy rvát vlasy, někdy si budete jako říkat, ježišmarja, ten mě musí nenávidět, ten nepřítel, protože to byla pro ně free damage a on mě neprobil. No a tady je potřeba zdůraznit nebo zastavit se u té nejvěci na Pantherovi M10. A není to omezený matchmaking, už jsem k tomu něco říkal, ale tady se jedná o hápka. Životy. 1300 HPek. Máte vlastně jako ten klasický Panther sedmičkový počet životů a to je něco, co musíte využívat a je to vaše základní strategická výhoda. Především se to pochopitelně projeví v momentech, když jste na topu proti těm pětkám a šestkám. Tak tam to můžete kosit. Nikdo nemá hápek tolik jako vy. Prostě tam jsou tanky šestkové, které mají prostě pomalu o polovinu méně hápek. Takže vy si můžete dovolit v podstatě na kohokoliv. Takové ty různé rychlopalky, zběsilé T67, dáte prostě 3 výstřely a v podstatě během nějakých 7 sekund je po něm. Což jako je super a on zase ne každou probije, takže tam je velká, skutečně velká síla toho Panthera a proto takové doporučení, určitě s tím tankem nestrácejte hápka na začátku. Jeho výhoda nastane, když už těch tanků ve hře moc není a máte kupu životu, které můžete investovat jaksi na oltář vašeho vítězství. Takže to je jen takový malá taktická vsuvka. No a mobilita není špatná u tohle strojem, nebo řekl bych, není špatná, to je málo, řekl bych, je v celku dobrá. 55 km za hodinu maximálka, to se vám asi musí jevit jakože docela dost pozitivní. Je to pozitivní, není to pozitivní? Ano, ale zdaleka to není nejrychlejší stroj. Patříte zkrátka na ten úplný průměr mezi těmi středními tanky na 7. týru. On se to nezdá, ale je to tak. Ale jo, pohyblivost určitě je něco, co tenhle stroj má. Tak bych to uzavřel, prostě určitě dokážete si dojet pro nepřítele nebo někde zdrhnout. 55 km maximálka vám na to stačí. To otáčení té korby, no, tak je to jak s tou věží, prostě rozhodně není to něco, čím se můžete nějak extra chlubit. No a dohled, v základu máte docela nezvyklé číslo, 365 metrů. Opravdu zvláštní, jenže méně zvláštní nebo vůbec zvláštní není, nebo je vůbec zvláštní, pak není to, že je to jedna z nejhorších hodnot mezi tier 7 středními tanky. Ouha, Panther/M10, proč mi to děláš? No ale musím být prostě poslem špatných zpráv. Nedá se svítit, nemohu vám lhát o tom stroji, že má ty parametry v porovnání s konkurencí nějak výrazně lepší. To prostě nelze. No dobrá, ale už jsme tady mudrcováním o tomto stroji strávili v garáži hodně velkou porci času, takže ať se nám to zbytečně neprotáhne, pojďme na munici. Máte dostatečné množství munice, nepodařilo se mi ji vystřílet, to byste museli nevím dělat co, ale rozhodně na rozstřelování různých překážek baráčku je to super. Vidíte, že já tady mám 19 APCrek, to je to číslo, na kterém jsem se ustálil při mých složitých nukleárních výpočtech, abych zjistil, kdy nebudu prodělávat kalhoty za každou bitvu, pokud budu střílet gold a proti těm osmičkám prostě budete muset. Takže 19 a i tak jako si myslím, že spíše 15, ano. Spotřební doplňky, klasická svatá trojice, to znamená opravanenská sada, lékárnička a hasičák. Lékárnička bych zdůraznil, že máte docela pech na různě poničenou posádku, poškozenou. No a hoření, Panther/M10 nám hoří, dámy a pánové. Takže musíte počítat s tím, že hasičáček nebo schopnost hasit u posádky budete potřebovat. Máme tady ještě vybavení, na které se podíváme, technické. Dal jsem tady nabiják, abych ještě zvýšil to poškození za minutu. Dal jsem tady ventilaci pro zlepšení všeho i dohledu. A mám tady optiku právě na dohled, protože co by střední prémiový tank chcete svítit nepřátele, abyste za ně dostávali asistenci a pak více tintili vantili na konci bitvy nebo po bitvě. Jinak co si tam jiného dát, opravdu pohon dělá, si myslím, že ten stroj nakonec nepotřebuje, pak už tady není nic moc na výběr, takže já si myslím, že takhle je to ideální. Posádka, je to samozřejmě těžké, protože je to prémiový stroj, takže o posádce pro tenhle stroj bych úplně nemluvil, nicméně určitě neskazíte nic tím, pokud si dáte, nebo pokud budete mít na veliteli žárovku a dát si tam bratry ve zbrani, opravy, protože je to velký stroj, ono se to nezdá, ale je to velký tank, takže každou chvíli je pásečky dole a potřebujete opravečky rychle. No a pak tady mám ještě prostorovou představivost, abych zvýšil ten dohled, takže já mám teď dohled nějakých 434 metrů za pohybu, což je docela fajn a je znát hlavně proti těm 5, 6, že prostě ty tanky ještě ti hráči nemají vůbec vybavené a nasvítíte si je úplně bez problémů, šleháte to do nich, trackujete je a pak je doděláte. Tohle to určitě je způsob, jak hrát Panthera M10. A opravdu ve veliké rychlosti jenom si pojďme ukázat Panthera M10 z hlediska pancíře. I když jsem o tom v garáži mluvil, tak podívejte se, máte tady nějakých těch 100, 120 mm, 120, 130 na té horní části podvozku a okolo děla je to prakticky podobná bída, takže šance, že byste něco odrazili, je velmi malá. Skutečně to se musí jednat o nějaké takovéhle naúhlování, když to jde třeba k těm 160 mm, 180 a vidíte, že to už jsou extrémní úhly. Co se týče toho sidescrapu, jak vidíte, ano, je tady těch 200, jako když se vám to sveze, ale jakmile se už prostě trošku natočíte, tak vidíte najednou 160 a jdete naprosto od válu. No a porovnání pro Panthera M10 v rámci recenze je to těžké. Jak jsem říkal, žádné další premiové stroje na tom 7. týru, navíc omezeným matchmakingem nemáte. Takže jako jsem tady dal další Němce VK3002D a Panthera, který by měl asi nejvíce odpovídat typologicky Pantherovi M10. No, penetrace vidíte, že VKčko je na tom ještě bídněji, jenže dává za 220. Vy se 150 mm penetrace za 135, takže když už VKčko probije, tak aspoň to za to stojí. Ale vy to žužláte za 135. Ano, Panther má to samé, ale podívejte se na tu penetraci, která je u něj větší než u vás na Goldu. Dobrá, to je co se týče průbojnosti. Máme tady rychlost střely, od toho Panthera to celkem létá, 925 metrů za sekundu, to VKčko je na tom rozhodně hůře, ale Panther klasicky je na tom lépe, ale na druhou stranu samozřejmě on jezdí proti 9, takže to je potřeba zohlednit. Chování dělá, čas zaměření úplně stejný, přesnost, Pantheři to mají také stejné, za pohybu o něco lepší M10, ale spíše bych řekl, že musíte mít kvalitní posádku a pak začnete něco trefovat za pohybu. Do té doby moc na to nespolehejte. Jinak elevace, represe, to samé, úplně identické, vidět, že to jsou všechno Němci. No a mobilita, vidíte, že VKčko je na tom prakticky v každém ohledu lépe. No a co se týká srovnání s Pantherem, tak ten je na tom o něco hůře, ale řekl bych, že nějakým způsobem to extrémně nepoznáte. Pancíř, no tak co si budeme povídat, aspoň prostě ten turet je u toho klasického Panthera, u toho VKčka o něco lépe pancéřovaný. No, Panther M10 si prostě musí vystačit s tím, co má a není to mnoho. Každopádně hápek 1300 stejně jako Panther, už jsem to říkal, i to VKčko 1250 pořád moc pěkné. Ono třeba taková T20, která má 1100 hápek, to se můžete takovému stroji v tomto ohledu vysmát, jako o 200 hápeček mít víc. To je rozhodně znát. No a pak dohled 365 metrů základu, vlastně 380 u VKčka i u Panthera, mluví za vše. A už je čas podívat se na bitvy. Nejprve se podíváme na mapu Himmelsdorf, kde všechno bude zalité slunce, všechno je růžové, protože matchmaking je nejlepší možný, kterého se můžete dočkat s Pantherem a který jsem v garáži označil jako ten, který se s vámi prakticky nepotká. Nebo jen velmi výjimečně. Rozhodně ne, když budete hrát ve večerních hodinách jako já, tak takový matchmaking, na ten můžete prostě zapomenout. No. Ale to neznamená, že by to bylo všechno úplně ideální, protože město, obecně městská zástavba pro Panthera M10 není vhodnou aglomerací, kde by chtěl bojovat. Přece jenom vám vyhovují nějaká ta křovíčka, skály, lesíky, kopce, kde můžete alespoň trochu si zahrát na nějakého snajpera, když nemáte to krytí a když je to všechno takové menší, to vám rozhodně nevyhovuje. Tamhle jsem nasvítil artinu, jedna rána, druhá už, tu jsem nestihl a vidíte, že jako celkem agresivně si počínám, až možná bych řekl hodně agresivně, ale viděl jsem, že ten Panther M10 je tam takhle za tím vagónem a já mám přece jenom nějakou podporu. A jinak důležitá ještě informace, která nezazněla v garáži, určitě se vyplatí mít na posádce kanonýra, protože, jak vidíte, tenhle ten stroj celkem solidně dokáže zapálit, právě ta rychlopalka vám tohleto bez problémů zajistí. Bohužel jsem dostal pořádný kotel od KV85, ale díky těm HPčkům, která mám, těch 1300, tak mě to zdaleka tak nebolí, jako třeba kdyby dostala tamhle KV85, podívejte se, těžký tank má jenom o tier níže a má 820 HP, takže to je obrovský rozdíl. A vidíte, že zápal zase se koná. Opravdu kanonýr dělá mnohé. Mně to třeba hodně pomáhalo na Cromwellovi, nebo na Cromwellovi V, prostě ta rychlopalka opravdu uměla pak poškodit ty moduly, zapalovat, dávat munice, takže to se povedlo. Tak M445, to samozřejmě není problém pro tohle dělo, i pro tohle to prostě slaboučké dělíčko. No a teď já vidím, že tam nám někdo kepuje a všichni kromě jak Panzera 4 jedou pryč. Teď už kepují dva nepřátelské tanky, takže by bylo fajn jít na pomoc. Sučko tedy se rozhodlo také je, takže to než tam dojede, to bude také chvilku trvat. Jak Panzer 4 hrdinsky zemřel, to bych mu nevyčítal, zkoušel zkrátka s tím stavem něco udělat a víte, 15 sekund, dokonce 13. Takže je to asi na mě, co tam udělám, 9 sekund. Já jsem se hlavně snažil někoho trefit, což se mi ještě nepovedlo a nakonec z toho špice se mi povedlo trefit. Já jsem spíš chtěl trefit právě pak toho špice, ne tu E25, přece jenom ta by mohla být dingací, což se nejprve potvrdil, mám pocit, že jsem ji neprobil na tu první, ne že jsem netrefil a neprobil, takže pak jsem šel do toho špice a tam už to bylo jasné, takže 2 sekundy před koncem reset se konal, no ale bohužel samozřejmě nepřežil jsem. Na druhou stranu právě ta hápka mi pomohla k tomu, abych přežil kanonádu od E25 a od dalších dvou, možná třech nepřátel. A díky tomu mohu prozradit, že jsme i zvítězili. Ještě se v rychlosti podíváme na tabulku, žádný zázrak se opravdu nekonal. Druhá část tabulky, vidíte, že to poškození nějaké jsem rozdal, 1953, samozřejmě dá se více, ale, tady bych řekl ale, myslím si, že jako nějaký lehce podprůměrný hráč bude mít i problém něco takového s tím strojem nastřílet. Ono to všechno vypadalo strašně jednoduše, že to vycházelo, ale opravdu 2000 je nějaká meta, na kterou s Pantherem M10 se budete opravdu těžko dostávat pravidelně. A jako těžko říct, čím to úplně je, ale jenom bych chtěl přidat takovou historku z natáčení, že několikrát, doslova několikrát se mi stalo, že po bitvě, kde jsem nastřílel takovéhle množství poškození, nebo třeba i 2500, kde jsem měl, tak se mi ozvali do garáže prostřednictvím zpráv, ať už soupeři, anebo spojenci, že jako klobouk dolů, že jsem nastřílel s Pantherem M10 2500, že toho nejsou schopni. Já nevím, co to bylo za hráče, nebudu to hodnotit, ale chci říci, že s žádným tankem se mi tohle to snad nestalo tolikrát, jako právě s Pantherem M10, což bude něco značit, no ale bohužel nebude to značit nic, co by tenhle ten stroj jaksi povyšovalo nebo nějakým způsobem chválilo. No a třetí tabulka, co tady zajímavého říci, snad jenom ten výdělek, to by vás mělo zajímat, 1950 poškození a 61 000 kreditů čistého výsledek, což určitě potěší. Na druhou stranu, jak říkám, ono nastřílet s tímhle strojem není zdaleka tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. No a máme tu druhou bitvu, mapa Doly, ještě bych chtěl doplnit tři takové informace, samozřejmě, že v takovém matchmakingu, který je nejhorší možný, to znamená, kdy tam máte těch 5 osmiček, tak chci jenom upravit tu lehkou přeřekovou dezinformaci, že tedy to může být půl na půl. To samozřejmě je jinak. Tady nějakého Čecha jsem se střelil v té 71, ale to není tak podstatné, já jsem se stahoval kvůli Artině. Takže to bychom měli jeden z těch 3 bodů, co jsem ještě chtěl doplnit. Druhý je ten, že na Panthera M10 se každý bude zaměřovat. Na to se připravte, že do vás je rád každý vystřelí. Něco jako když třeba jsem dělal recenzi, replay se Štajrem VT, vím, že je to VTčko je to je určitě, ale že to je TDčko papírové, tak na vás každý otočí to dělo. Tak stejně tak s Pantherem M10. Já jsem měl pocit, že mám prostě nějaký tank z lakmusového papírku nebo z něčeho takového a každý do mě prostě se snaží trefit, protože ví, že to je téměř free damage. No, tady dělo nepotvrdilo svou kvalitu co do přesnosti, takže to by byla druhá taková záležitost důležitá, kterou jsem chtěl zmínit. Tenhle ten stroj určitě se dá hrát aktivně, ale je to takový, řekl bych, opruzant. Zvláště v takovém matchmakingu vy nemůžete dělat nic, než čekat na vaši příležitost, která ale také možná nepřijde, anebo také přijde. Vidíte, že Leoš tady velmi lehkovážně vyjížděl. No a zaplatil za to a možná za to zaplatí ještě jednou, uvidíme. Jinak ono takové jako pěkné srovnání, vidíte, jak s tímhle mutantem, jak já jsem velmi srovnatelný co do jako objemu, že přitom tohle je těžký tank a já jsem střední, takže Panther M10 jen tak to neschováte někde ten stroj. Dobrá, tady už skončila sranda na tom středu, tam výjíždět dál už by nedávalo moc smysl a kopec máme, takže tady je oníčko. Jo a ještě jsem chtěl tedy tu třetí věc, abych to nezamluvil, ta minulá bitva na Himmelsdorfu, to byla přesně ukázka toho, jak to funguje, respektive nefunguje s Pantherem M10. Mně se strašně často stávalo, že já jsem právě takhle zemřel, abych zachránil bitvu a pak jsem sledoval, jak moji spojenci si dojíždějí pro ty artiny, pro nějaké zakempené chudáky a prostě farmí si tam poškození. Zatímco já, který jsem měl třeba 15-16 nastříleno, který jsem pro ten tým udělal toho hromadu, nastavil jsem, v podstatě dal jsem ty své životy v šanc a chtěl jsem tak pomoci týmu, což jsem pomohl, ale sám jsem zhynul, nikdo mě nepomohl. A pak už jsem viděl, jak prostě to poškození, které jsem já si mohl nastřílet, tak si ho uzmuli pro sebe spojenci. A to se mi stávalo dost pravidelně. Nevím, snad s žádným strojem se mi to nestalo, řekněme, za 100 bitev tak často jako s Pantherem M10, kdy zkrátka buď to by soupeř vyhrál, naši prohráli, anebo jsem skončil já, ale nějakým způsobem jsem to zachránil, podobně jako v té předchozí bitvě. Takže i proto jsem tu bitvu vybral, protože krásně ukazovala tohleto moje prokletí. Tak stav 7-6, tam je Charioteer, Panther, nechci se s nimi potkávat, byť se jedná o ne nějak ultra opanceřované stroje, hlavně v případě Charioteera. No 110 to balí, což mě úplně netěší, takže jsem spolehal už jenom na ty 2 TDčka, spíše na to jedno, protože to VZ asi sem nemíří, i když teď už možná se pohnulo směrem tak, aby vidělo mi dozad. Tak nezbývá než být opatrný, to je prostě základ s Pantherem M10, bez opatrnosti vůbec s tímhle strojem neuděláte nic. Neuděláte nic a už můžu přeskočit možná i k tomu celkovému hodnocení tohoto stroje, nebo alespoň z části hodnocení. Tenhle ten stroj není pro neskušené hráče. Tenhle ten stroj by si měli pořizovat lidé, kteří už o té hře něco vědí, kterým jdou bitvy se středními tanky, protože tohle to prostě je story, který se musí hrát opatrně, chytře, musíte vhodně volit munici, tak abyste neprodělali, ale zároveň abyste kvůli tomu neprohráli. Těch kladných vlastností moc není, a tak je potřeba se zaměřit na ty, které opravdu vynikají, a ty nějakým způsobem maximálně 150% prostě využívat, jako právě ty hápka, které mi vydržely i doteď, což stav 10.8 pořád nedává jistotu ničeho, ale prostě ty životy mám, dokonce 10.9, takže si mohu dovolit nějakým způsobem s tím operovat a něco vymyslet. Já mám 4 killy, tak jako nenápadně, tohle je takový dorážeč pro mě, ten Panther M10, já vždycky někam přijel a tam už soupeř prostě měl pár hápek, tak jsem mu dostřelil a měl jsem ty killy, ale to poškození se strašně těžko sbírá s tím Pantherem M10. A viděl jsem i několik velmi zkušených hráčů, některých streamerů, kteří vůbec poznamenávali k tomuto stroji, že to je něco, co je nebaví. A je otázka, jestli si na tom najdete každý něco, nebo jestli vám stačí stroj, jako je právě Panther M10, nebo jestli vám stačí, že má omezený matchmaking. To samozřejmě je všechno možné. Jinak tady ta E25 bohužel se otočila, já jsem původně myslel, že ona je dělem ke mně, ale nebyla. Víte, že ona mě dingla, tak jsem ji narazil, trefil, ale ona má samozřejmě dobré poškození za minutu, ale hlavně já nesklopím dělo, takže si udělám co? Takže udělám to, že nacouvám na skálu, abych se trošičku, abych zvednul zadek a mohl do E25 pohodlně střílet. Bohužel tady ještě mě trefla Artina, ale viděli jste, že tu E25 zkrátka ustřílíte. Bez problému, nebíte Artiny, tak mám rozhodně mnohem více HPček. No a to je asi tak všechno z těch replayů, které jsem pro vás připravil. Ještě se podíváme na závěrečnou tabulku a povíme si něco k celkovému hodnocení tohoto stroje. A závěrečná tabulka k druhé bitvě, tankista první třídy, ocelová zeď. Wow, tohle to opravdu neuvidíte často. Ocelovou zeď dostat s tímhle strojem, to museli ostatní opravdu na tom být hodně bledě. 1938 poškození a nějakých 1144 základních expů, 5 kilů, přispěl jsem hlavně těmi killy, ale v osmičkovém matchmakingu, to je potřeba říci, v tom nejhorším možném, mít 2000 poškození a myslím si, že moc víc toho vymyslet nešlo. Jste omezení tím, když někam najedete, že by vás tam složila Artina, takže raději tam ani nejezdíte. Do těch pozic dostáváte se opravdu těžko a řekl bych, že třeba trackování těch těžkých tanků na tom 8. týru pro to vaše dělo je také docela problém. Stroj si nemyslím, že by byl hodný do rukou nějakého průměrnějšího hráče. Vyžaduje to trpělivost hrát s tímhle tankem, vyžaduje to znalost map, znalost nepřátel, respektive tanků obecně a ochota přepínat si munici, kdy je to potřeba, tak se můžete dostat, řekněme, na lepší příčky, na lepší poškození, ale je to zábava s tímhle strojem? No, dost bych nad touhle odpovědí váhal, respektive váhal bych říci něco jiného, než že podle mého zábavu to až příliš si nám nedopřává, ani vám nedopře, myslím si, že to můžu konstatovat. Zkrátka tenhle ten stroj nemá nic, čím by mě nějakým způsobem oslnil nebo zaujal a uvidíme, jestli se třeba podaří na něm 3 znaky a během té doby změním na něj názor, každopádně teď je to tak, jak říkám. Tak jo, doufám, že se vám recenze líbila, stejně tak doufám, že pro vás byla užitečná, protože o to mi jde především. Doufám, že recenze vám ukázala nějakým způsobem ten stroj, pokud jste o něm uvažovali, že si jej pořídíte. No a to bude asi všechno, takže budu se těšit u dalších recenzí, návodů a replayů z vodka. Mějte se.